Ale teď už budeme držet palce Martině Sáblíkové. Ta zajela úvodní pětistovku velmi dobře, pouze o desetinku zaostala za svým osobním rekordem. 13. nejrychlejším časem 39.32 položila základ velmi dobrému výsledku v celém čtyřboji. Její soupeřkou je Antoine de Jongová. Ta měla na pětistovce třetí nejrychlejší čas 38.52 a bude to velký souboj mezi těmito dvěma závodnicemi. Možná podobný, který obě letos svedli na světovém šampionátu v Inclu závodu na 3000 metrů, kde Antoine de Jongová dlouho vedla, ale Martina Sáblíková ji v poslední jízdě dokázala přesprintovat časem 3:58.91. Nakonec získala zlatou medaili. Antoine de Jongová se musela spokojit se stříbrem. To je pro de Jongovou šance na velký revanš a je moc dobře, že tyto dvě závodnice jedou spolu proti sobě a to by je mohlo dotlačit k velmi dobrému času. Zatím tedy tady nejrychlejší Isabel Weidemannová 3:58.52, Irene Wüstová 3:59.79, Marina Zujevová 3:59.81. Martina Sáblíková zajela tady v Calgary svůj nejrychlejší čas před 4 roky, kdy se tady naposled jelo mistrovství světa ve vícebojí. 3:55.10. A obě dvě, jak Martina, tak i Antoine de Jongová, zahájili ve velkém stylu. Opravdu tedy obě dvě se toho nebojí a jsou si vědomi toho, že musí jet na maximum a podat opravdu výkon na hranici veškerých svých sil. Martina rozjela opravdu velice kvalitně, je to dokonce na mezičasech i rychlejší než ano. Její současný nejlepší čas, který ano. Si zmiňoval. Minuta 19.44 je o 28 setin rychlejší, než zajela v Calgary v tom roce 2015. A vzhledem k tomu, co jsme od Martiny v téhle sezóně, alespoň tedy na mistrovství světa v Inclu, viděli, tak si myslím, že tenhle ten její čas je v ohrožení. Antoine de Jongová v tuhleto chvíli už za Martinou zaostává a Martina jede velký závod. Minuta 49.75. Ten její náskok oproti tomu nejrychlejšímu času v Calgary zatím kolo od kola narůstá. Ona jela v této fázi časy mezi 30 a 31 vteřinami 30,4, 30,6, pak 30,9. Uvidíme, zda to dokáže udržet, zda to tempo nebude klesat, ale opravdu zatím Martina ukazuje vynikající formu. 1800 metrů, 2:20.36, půl vteřinový náskok oproti tomu času 3:55.10 tady v Calgary v roce 2015. A Martina jede zatím svůj skvělý závod, vidíme, jak v tom skvěle sedí, drží kola na úrovni těch 30,5 a jede vstříc parádnímu času. Kéž toto nasazené tempo vydrží a podívejte, jak ten náskok se najednou zase kolo od kola zvětšil. A kde je Antoine de Jongová? Podívejte, s obrovským odstupem, 2:51.16, stále si Sáblíková drží šanci na čas pod 3:55. Pokud by to udržela, tak by tenhle ten čas padl a byl by to druhý nejrychlejší čas na světě. Světový rekord drží Cindy Klasenová, přece jenom musíme se na to podívat. Ten čas 3:53.35 už z roku 2006. Ten asi visí příliš vysoko, ale Martina Sáblíková má kolo do konce. 3:22. 22 už je o vteřinu rychlejší, než byla v Calgary. Tak pozor, Martina Sáblíková jede na fantastický čas a na obrovský posun v průběžném pořadí ze 13. místa po pětistovce výš. Ta forma, kterou Martina Sáblíková v této sezóně má, je opravdu neuvěřitelná. Dokázala ji vygradovat a stále stoupá. Antoine de Jongová v tuhle chvíli ztrácí více než 50 metrů a Martina Sáblíková, pozor, 3. To je světový rekord! To je světový rekord Martina Sáblíková, 3:53.31, o 3 setinky
pokořila Cindy Klasenovou, nejstarší světový rekord v historii z roku 2006. Po 13 letech padlo. Tak to je neuvěřitelná jízda české reprezentantky. 3:53. 31 pro Martinu Sáblíkovou. Ještě dokázala vystupňovat to tempo ve finiši a zajela nejen nejrychlejší čas 3-kilometrového závodu, ale zajela nejlepší čas historie. To je neuvěřitelné, jak Martina zvládla to poslední kolo. To, že to bude fantastický čas, to bylo jasné. Ještě je to samotné kolo před cílem, že pojede na svůj nejlepší čas v životě. Ale to, co předvedla v posledních 400 metrech, to je neuvěřitelné. To je výkon skutečně z jiné planety. To je opravdu něco fantastického, co nám Martina předvedla na této trati. Tak to byl výkon z planety s názvem Martina Sáblíková. Po světovém rekordu na 5000 metrů získává Sáblíková i světový rekord na 3000 metrů. Ten nikdy nedržela, protože, jak říkám, ten světový rekord Cindy Klasenové, ten padl ještě před olympijskými hrami v Turíně, těsně po olympijských hrách v Turíně, v březnu roku 2006. Tak teď jsme byli svědkem opravdu mimořádné události, a potvrdilo se, že tady v Calgary, v té nadmořské výšce 1100 metrů a na tom skvěle připraveném ledě, ty světové rekordy padnout mohou a že se jich můžeme dočkat. A dočkali jsme se ho od Martiny Sáblíkové už v závodě na 3000 metrů a myslím si, že zítra pětka, i když samozřejmě je to den po trojce, bude unavená, bude to čtvrtá disciplína během dvou dnů, ale i tak ten závod bude to závod samozřejmě nesmírně fyzicky náročný. Dneska si sáhla na dno svých sil. Zítra před samotnou pětkou ji bude čekat ještě 1500 metrů, což jí síly taky samozřejmě ubude, ale to, co jsme mohli vidět, to je skutečně něco fantastického a Martina nám potvrzuje, že tu formu má a tu formu graduje a že zkrátka právě mi patří oslovení nejlepší žena světa. Minimálně doposud na této trati si stojím za tímto oslovením. No a v průběžném pořadí čtyřboje se Martina Sáblíková posunula na druhé místo za Miho Takagiovou. Z toho 13. se dostala jak před Vistovou, tak před De Jongovou. Vistová je čtvrtá, De Jongová třetí, také zajela výborně. 3:28:25. Tam jsme ani v té euforii nestačili tenhle čas zaznamenat. Takže Takagiová 4:00:16 vede. Sáblíková je v tuhle chvíli na druhém místě. A na Takagiovou, no, jsem přesvědčen, že to Martina Sáblíková má rozjeté na titul. Díky tomu světovému rekordu. Sice Takagiová umí lépe 15-stovku, ale ta 5-kilometrová trať by Martina zítra opět mohla patřit. My mezi tím sledujeme poslední jízdu. To jsou také výborné závodnice na dlouhou trať. Natália Voraninová a Caroline Achterektejová. Ale samozřejmě už na tom průjezdu mezi časy vidíte, že na Martinu Sáblíkovou ztrácejí. A nutno říct, že oni ani tu 500 neměli nějak extra kvalitní. Voroněrová až 16. O této je známé, že 500 moc neumí. Achterektová ta byla 12. To je závodnice, která by mohla zautočit na přední příčky, ale měla podobný čas jako Martina Sáblíková na 500, asi o 7 setin byla rychlejší. No a samozřejmě čas 3:53:31, ten pro obě závodnice visí hodně vysoko. I když Caroline Achterektejová teď dvě kola před koncem ukazuje, že nejede vůbec špatně, má na Martinu ztrátu necelé 3 sekundy a mohla by zamíchat pořadím v první desítce. Ještě si řekněme, že Nikola Zdráhalová v tuto chvíli je 13. Takže do 15. místa bude. Měli by se asi před ní dostat jak Achterektejová,
tak i Voroninová. Ale je pravda, že jsme tady pořád plní dojmu z té neuvěřitelné jízdy české reprezentantky Martiny Sávíkové, která v tuto chvíli drží už 3 světové rekordy na 5, 10 a teď i 3000 metrů. A to ještě příští týden se jede v Salt Lake City, v finále světového poháru na trojce. Tam ta dráha je považována za ještě rychlejší, ona leží ještě o 300 metrů výš. Karolin Achterechtová se blíží do cíle poslední jízdy závodu na 3000 metrů. 3:58.71. To pro ní znamená průběžně páté místo. Natália Voroninová 3:59.48 v tuhletu chvíli je na osmé příčce z mistrovství světa ve víceboji po dvou disciplínách. První den je tedy za námi a po něm povede Miho Takagiová s náskokem necelé 3 vteřiny v přepočtu na 1500 metrů před Martinou Sáblíkovou. Antoine de Jongová je třetí, Irene Vistová čtvrtá a Karolin Achterechtová na pátém místě. No ale my si teď velmi rádi počkáme nejen na tabulku s průběžným pořadím, ale i na ten malý ceremoniál po trojce. Tohle je nová světová rekordmanka v závodě na 3000 metrů a já musím znovu zopakovat, že je až neuvěřitelné, kam se Martina Sáblíková během roku po tom dramatickém příběhu na olympijských hrách, kde vlastně... Teď jsme mohli slyšet... Musel jsem přestat mluvit, ano. Protože trenér Petr Novák vlastně říkal, Martino, máš to rozjeté na vítězství. A přesně tak, máš to rozjeté na celkové vítězství. Zásadně něco takového jsme už i říkali, protože před Martinou v tuhletu chvíli je jenom Miho Takagiová. A pokud Martina zvládne 15-stovku na slušné úrovni, tak by na pětce ten rozdíl neměl být takový, aby Takagiovou nedokázala přejet. Samozřejmě bude se tam útočit i ze spoda. Holanďanky budou chtít na Martinu zaútočit. Nicméně ta už nám dnes ukázala, že na těch dlouhých tratích je prostě nepřekonatelná v téhle sezóně. Tady vidíme průběžné pořadí ještě s těmi časovými odstupy. Miho Takagiová vede před Martinou Sáblíkovou, ale myslím si, že věřila, že ten náskok bude větší než tři sekundy. Antoine de Jongová třetí, Irene Vistová čtvrtá, Achterechtová pátá, Blondénová šestá. Nikolas Dráhalová na 15. místě. A ještě je důležité podívat se, kolikátá byla Nikolas Dráhalová na trojce. Byla 18. Tak si myslím, že to tentokrát asi pro ní nedopadne na tu nejlepší osmičku. Samozřejmě na těch 1500 metrů tam bude spoustu závodnic, které budou chtít naopak se ještě dostat o něco dál. A pravděpodobně nelze předpokládat, že mezi 8 nejlepších by to mělo stačit. Nicméně vychutnáváme si tyto krásné pohledy, i když velmi unavená, ale vnitřně jistě neuvěřitelně spokojená. Je to držitelka nového světového rekordu na 3000 metrů. Říkali jsme, že pokud bychom na nějaký světový rekord věřili, tak spíš třeba na tu pětku, protože tam se k němu dokázala Martina v Innsbrucku přiblížit na 2-3 vteřiny. Teď Esme Fischerová si tady zkusila tuhletu trať před týdnem, která tady na šampionátu nestartuje, ale přijela jsem s ostatními Nizozemkami a pokusila se o překonat ten světový rekord. Zaostala za ním o 3 sekundy. Takže spíš na té pětce, ale na trojce, tam k tomu famoznímu světovému rekordu Cindy Klasenové bylo v průběhu sezóny i těch minulých sezón hodně daleko. Martina Sáblíková v Innslu měla čas 5 sekund za tím světovým rekordem. Ale tady v Calgary předvedla neskutečně famózní jízdu. A já se tady musím vrátit k tomu, co jsem předtím nakousil, že vlastně rok po olympijských hrách
kde vybojovala po sezóně plné zranění kýženou, alespoň stříbrnou medaili na 5-kilometrové trati a byla šťastná z toho, že se jí na třetích olympijských hrách v řadě podařilo vybojovat medaily. Takže se dokázala dát tak dohromady a navíc tak natrénovat a dostat se do takové formy, že rok potom přejede 13 let starý světový rekord na 3000 metrů. To je prostě neuvěřitelná věc, kterou asi nikdo nečekal. Martina skutečně zraje a vyzrává jak víno. Je zkrátka v této sezóně famózní, je nepřekonatelná a my se určitě máme na co těšit i zítra, protože pakliže ne, že se pokusila, ale zkrátka ona ho zajela, ten světový rekord na 3000, tak si myslím, že zítra bude útočit na to samé i na 5000 metrů. Bude psychicky nesmírně v pohodě, bude samozřejmě s fyzickými silami hodně vyčerpaná, ale podívejte se na ní, ta vyhrála oparník na této trati dneska. Oparník. And one of the great parts of the program is that these athletes across Canada, the US, and even abroad now, they're connected with these students throughout the entire year, so it really helps create a lasting. Tak říkám, jestli bude ten ceremoniál po závodu na 3000 metrů. Třeba opět, že jsem nebyl vůbec u žen, což je poměrně zvláštní, muži ho měli hned po dojetí toho závodu na 500 metrů. Nevím samozřejmě, kolik máme ve vysílání času, jestli máme ještě čekat, jestli k tomu ceremoniálu vůbec dojde. Každopádně můžeme si zkusit ještě jednou zhodnotit tu jízdu Martiny Sáblíkové, protože my jsme neustále porovnávali ten její průběžný čas s tím, který zajela tady v Calgary 4 roky zpátky. Měla půl vteřiny, potom vteřinu, náskok na ten čas 3.55 a pak najednou vlastně poslední kolo dokázala zafinišovat tak, že se dostala až na hranici 3.53.3. Musela mít neuvěřitelné to poslední kolo. Ona zajela to poslední kolo, jestli si dobře pamatuju, na hranici 1.30 vteřin, což vlastně byl zproti tomu kola předchozímu, předposlednímu, téměř žádný propad, nebo nebyl žádný propad. My víme samozřejmě z historie, že Martina takto jezdit ty závěry umí, ale při takto nasazeném času prostě to bylo tak famozně odjeté kolo, že tam právě najednou vylítl ten obrovský rozdíl vůči tomu světovému rekordu, kde Cindy Klasenová spíš vadla ke konci a zkrátka povedlo se a Martina může být právě neskutečně šťastná hrada. Ano, poslední dvě kola zajela Martina za 31.0. No, tak ten ceremoniál bude. Závodnice se k němu už chystají. A můžeme si vychutnat alespoň tedy přidání květin, když už se několik let nedávají medaile za jednotlivé disciplíny, nicméně i ty květiny za nejlepší čas historie na 3000 metrů, to bude stát za to. Tady vidíme trojici nejlepších závodnic. Tou třetí nejrychlejší nakonec byla Isabel Weidemanová z Kanady. Druhou nejrychlejší soupeřka Martiny Sáblíkové v té jízdě Antoine de Jongová. Chancelier de l'Université de Calgary présentera les arrangements floraux. In third place in the ladies 3000 meter competition, skating in a time of 3:58.51. En troisième place, avec un temps de 3:58.51. From Canada, du Canada, Isabel Weidemann. Isabel Weidemannová se vytvořila osobní rekord. V závodě na 3000 metrů poprvé v kariéře se dostala pod 4 minuty časem 3:58.52. The skating time of 3:58.25. En deuxième place, avec un temps de 3:58.25. From the Netherlands, des Pays-Bas, Antoinette de Jong. Antoinette de Jongová
ta za svým osobním časem zaostala zhruba o půl vteřiny. No i dnes na trojce je nejlepší závodnice z nedávného mistrovství světa. Druhá De Jongová a první Sáblíková. Et en première place, avec un nouveau record du monde, en temps de 3:53.31. From the Czech Republic. From the Czech Republic, Martina Sáblíková. Martina Sáblíková tedy vyhrála 3-kilometrovou trať a časem 3:53.31 o třicetiny překonala 13 let starý světový rekord místní Kanaďanky Cindy Klasenové. Tak byl nejvyšší čas, aby tenhle ten rekord už padl, i když dlouho se k němu nikdo ani nepřiblížil. To je nejlepší pozvánka na zítřejší druhou polovinu šampionátu. Ve 20 hodin startuje závod na 1500 metrů. A potom všechno vyvrcholí závěrečným závodem na 5000 metrů. Martina Sáblíková má závod ze druhé pozice skvěle rozjetý a bude bojovat o svůj pátý titul světové šampionky v víceboji. Moc se na to těšíme, doufáme, že vy taky. Pro dnešek se loučíme z haly v Calgary a přejeme vám hezký zbytek večera, dobrou noc a zítra si nás na zapojení opět zapnout. Na shledanou.